Je tady léto, prázdniny, čas dovolených. I když vím, že mnozí z vás trávíte většinu léta mimo Mladou Boleslav, je mezi námi spousta těch, kteří přes léto ve městě zůstávají. Věřím, že pokud jste to právě vy, tak si léto užijete také. Aby tomu tak bylo, snažíme se vytvářet pro vás stále nové možnosti. Jsem rád, že na prvním místě mohu zmínit nové koupaliště s moderními atrakcemi a 6 plaveckými drahami. V krásném prostředí se vzrostlou vegetací si přijdou na své příznivci sportu, ale i letního lenošení. Nové koupaliště je pak přímo ideální pro rodiny s dětmi. K odpočinku u vody ale nabízíme ve městě i další areály, které jsme pro vás vybudovali. Letní pláž s bazénem v severním městě, přírodní plášť u Jízery v Podláskách a také nový letní areál s dětským hřištěm a tábořištěm na Krásné Louce. I tady jsme zajistili pohodlný přístup do řeky pro milovníky přírodního koupání. Pokud si chcete léto užít aktivně, vyzkoušejte novou inline dráhu na městském stadionu, víceúčelové hřiště s umělým povrchem u 6. základní školy, skatepark na Radouči nebo víceúčelový povrch na zimním stadionu. Pokud máte raději kulturní zážitky, určitě si z mnoha nabídek ve městě vyberete také. Například včera večer na novém koupališti vystoupila kapela Jirky Macháčka MiG-21, byl to krásný koncert a krásný zážitek. Přeji vám všem krásné počasí a ať se vám čas dovolené a prázdnin vydaří.